Hap. Co to, cože? Hapčák? Co mi to jedem, ty vole? Hapčák. Hupčák. To jsme už asi úplně někde v prdeli. Ne, jedem dál. No jedem, ale tu jsme v plánu asi tam neměli. Nevím. Jsme se ztratili. No, jo. Hej, hej, ho. Hapčák. Hapčák tady má kořen a ho bez za to nesere. Objížďka před strom. Nová skillová pasáž. Hoj. Hop, hop. Musím přehodit, to tam nějak krachotí. Ale ne, já jsem to měl na malým, víš? Tohle už je lepší. Hapčák, ty vole. Hapčák, skopčák, vole. Hapčáku. To dáš, kurva. Tohle jsem kdysi přežděli, ale já jsem z toho strach. Tohle, já to jedu poprvý a čumím na to, jak... Jako strach z toho nemám, ale je to zajímavý. A tam už jsem to skoro dal bez šlapání, člověče, všechno. Tady jsem si teda přitlát. Nevadí. Ale každá snaha lepší je dobrá. A jsme na konci něčeho. Bramorovýho. A co? Sjezdy. Konec.